Zdravím dámy a pánové a srdečně vás vítám na mém kanálu u startu nové série. Na počátku nové kariéry, a to konkrétně kariéry manažera v NHL 21. Přáli jste si to a máte to mít. Konečně se dočkáte, po mnoho let se v komentářích pod videí objevovala přání, zdali bych nezačal natáčet kariéru v NHLku, a je to zde. Je to zde a nemůžu se dočkat a já doufám, že vy také a že si to společně užijeme od začátku do konce. Věřím, že to bude zajímavá cesta a celá řada překážek, která nám bude stát v cestě, ale věřím, že to společně vše překonáme a užijeme si to, jak se sluší a patří. Ještě jednou vás tady všechny vítám, díky moc, že jste zabrouzdali na můj kanál právě k tomuto videu. Pokud se vám bude líbit, samozřejmě foukněte tam like, budu vám moc a moc vděčný. Vážím si všech lajků, komentářů, moc a moc mi to pomůže a budu vám vděčný. No a jdeme na to, nebudeme to asi nějak zdržovat. Dámy a pánové, i vy svým hlasováním jste mi mohli pomoci rozhodnout se, za jaký tým bychom mohli hrát. Rozhodnuto bylo, že si rozjedeme kariéru manažera za vlastní tým, který se tedy stane součástí NHL a rozšíří NHL. No a budeme hrát za Quebec Vipers. Francouzsky spíše Quebec, anglicky spíše Quebec. Quebec je tam více trošku slyšet to U. Dají se použít obě varianty jsou správně, tak to jen tak pro info. No a budeme tady zmije Quebec Vipers a za malou chvíli se pustíme do tvorby toho týmu. Mám před sebou parádní spoustu možností a některé budeme moci ovlivnit i v průběhu kariéry, takže bude třeba někdy moci rozhodovat i vy o některých věcech v svým hlasováním a potom to během kariéry můžu případně změnit, upravit podle vás, takže na vše se společně vrhneme. A jedna další zvláštnost této kariéry bude ta, že někteří z vás se jí budou účastnit také, jakožto vytvoření hráči, kteří budou ve hře. Tuto možnost dostali členové kanálu na úrovni 2 a úrovni 3 s tím, že ti, kteří tady měli zájem a to u závěrky mi stihli nahlásit vše potřebné, tak trojkoví budou součástí mého týmu a dvojkoví budou součástí NHL, čili mých soupeřů, ať už v nějakém konkrétním týmu nebo jakožto volní hráči, a sem tam na ně třeba narazíme, občas omrkneme jejich statistiky, jak se jim daří. Takže měla by to být paráda, no a bohužel samozřejmě nedostalo se na všechny. Chtěl jsem to jako poděkování členům druhé a třetí úrovně za jejich podporu, za kterou jsem strašně moc vděčný a moc si ji vážím. Je možné, že si toho třeba někdo nevšiml těch výzev, nebo že tady třeba nebyl v té době, nebo že to nestihl a podobně. Mrzí mě to, ale bohužel, kdo stihl, kdo se tam dostal a kdo mohl toto absolvovat, tak ve hře bude. No a ti z vás, kteří se tam nedostanete, tak nezoufejte, určitě bude spousta dalších možností, třeba v jiných hrách. Uvidíme. Představíme si potom ty jednotlivé hráče, ale nejprve se vrhneme na tvorbu týmu. No, vybudeme tedy novou dynastii a ještě než to uděláme, tak tradičně, jak je zvykem ve většině mých sportovních kariér, bychom si měli něco říct O tom týmu, o tom klubu, o tom městu, kde bude naše nová kariéra startovat. Quebec, tedy kanadské město ve stejnojmenné provincii, patří mezi nejstarší města Severní Ameriky a je dokonce jediným městem, které má stále dochovalé městské hradby a působí dost evropským vzhledem, tím, jak je jakoby historické, čili je to vzhledově takový trošku unikát, by se dalo říct. To město bylo založeno v roce 1608 a postupně bylo dobýváno a přecházelo z rukou do rukou anglických, francouzských a později do kanadských rukou, kde už potom samozřejmě zůstalo. Nás ale zajímá spíše ta nedávná minulost nebo současnost, než ta úplná historie. Je to v podstatě hokejové město, které není hokejovým městem. Už spoustu let se jim moc hokejové město říkat nedá, protože žádný NHL klub ve městě není. Zajímavé je, že ve většině měst, těch větších měst, ať už v Kanadě nebo v Americe, najdete různé NBA týmy a MLB týmy, NFL týmy a tak dále, plus NHL tým, kdežto
pro Quebec tady byl dlouho jen hokej a v podstatě nic moc jiného. V NHL působili už kdysi v počátcích jako Bulldogs, ale v té době své největší slávy v letech 1972 až 95 to byly slavní známí Quebec Nordiques. Nebudou ale pokračovat, povíme si proč, vybudujeme úplně z brusu nový klub v Quebecu. Každopádně provinční bitvy s rivaly z Montrealu Canadiens byly nedílnou součástí denních životů lidí v téhle oblasti a byla to velice zajímavá rivalita. A třeba playoff bitva v roce 84 je tu dnes považována za klasiku právě mezi Quebecem a Montrealem Canadiens. Bohužel, posuneme se v čase trošku dále, smutný konec pro tým nastal právě v roce 95, kdy byl po několika neúspěšných sezónách tým prodán a přestěhoval se do Colorada, kde vznikl tým Colorado Avalanche, jak většina z vás dobře ví. No ale po mnoha letech zbožných přání byly prosby fanoušků vyslyšeny a NHL se do Quebecu vrací. Po dlouhých debatách bylo rozhodnuto, že se začne s čistým štítem a tak se nevracejí tedy Nordiques, ale vznikne zde z brusu nový klub, který snad přinese Quebecu hokejovou slávu a úspěchy zpět. No a dámy a pánové, bude to tady Quebec Vipers zmije a vrhneme se na to. Co se týče stadionu, hala, moderní hala, relativně nově postavená, Videotron Vipers Center, tak bude pojmenovaná, 18 000 kapacita a dost moderní, doufejme, že to bude domovem úspěchu našeho nového klubu. Tak, pojďme se na to vrhnout, máme tady samozřejmě různé možnosti, my zvolíme možnost rozšiřovací draft, čili staneme se novým klubem v NHL a vytvoříme si samozřejmě nový klub a uděláme to společně. Těch možností je tady celá řada, pokud jste viděli mé video, kde jsem se právě tomuto věnoval, nebo pokud sami NHL hrajete, tak víte dobře, že to vytváření klubu a stadionu a všeho kolem je tady ve hře úplně perfektní, takže máme se na co těšit. Tady je nějaký defaultní vytvořený tým, který tedy změní jméno a budeme tedy Vipers, tedy Zmije a město pochopitelně pod Q, které najdeme zde a Quebec City, já preferuju tu kratší variantu Quebec a přezdívka bude neurčitě NHL 32, ale Vipers, to bychom měli. Věřím a doufám, že by tady mohlo být i jméno pro komentář, čili aby to jméno našeho týmu i komentátoři nebo nějaký hlasatel na stadionu vyslovoval. Komentátor to asi není pro nás úplně podstatné, protože komentář je během mých let's playů vypnutý, protože komentuju já, ale třeba nějaký hlasatel na stadionu a tak dále. Často možná uslyšíme. Takže Vipers, zkrátka ponecháme zkratku městskou, čili kde tě najdu, ty mrško? Tady seš. Ponecháme městku zkratku městkou. Myslím, že stejnou používali i Nordiques kdysi, když tady byli v NHL. Název stadionu, jak jsem už zmiňoval, čili bude to Videotron Mezera. Doufám, že se to vleze, že tady není nějaký limit, ve spoustě her je limit na podobné věci, takže sadím se, že bude chybět jeden znak. Ne, vlezlo se to tam všechno. VVC, Videotron Vipers Center, naše hala, brankáři budou používat týmové barvy. Ano, prestiž týmu, no těžko říct, vzhledem k tomu, že to je nový klub, tak by se dalo říct, že minimální, jenomže zase jsme v místě, kde fanoušci jsou úplně hladoví po hokeji, takže těžko říct, co zvolit, asi průměrná, určitě ne vysoká, maximální, to si budeme muset vybojovat sami, ale asi bychom měli dát průměrnou možná. Velikost trhu celkem dáme střední, nicméně místní fanouškovská základna bude oddaná. Hardcore, asi bych to nenazval hardcore, budeme muset kromě starších fanoušků oslovit i mladší, ale oddaná. Zatímco národní fanouškovská základna, to bude jenom fakt příležitostní. Tu a tam někdo prostě mezi zbytkem mimo Quebec a mimo tu provinci, nejsme moc známí, nebudeme tím pádem moc populární jako nový klub. Místní popularita tedy
vysoká, národní popularita ale minimální jenom, opravdu minimální popularita, čili budeme spoléhat na naše fanoušky místní. Úroveň stánkového prodeje, úroveň klubových sedaček, úroveň týmového obchodu, úroveň parkoviště. Řekněme, že budeme prodávat dobré buřty a klobásy a pivko. A jinak vše ostatní si budeme muset postupně vybudovat. Nevím úplně, jestli to je chyba, začít takto na základních hodnotách. Ale snad to přežijeme, snad to zvládneme a postupně ten stadion vylepšíme, vybudujeme, ale ty buřty a pivo musí být na dobré úrovni. Stánkový prodej tedy dáme na dvojku a to je myslím vše, co tady můžeme nastavit z těch detailů základních. No a pojďme na logo. No a tady samozřejmě to bude snadné. Už jsem se dopředu díval právě, co zajímavého by se dalo zvolit a je tady úplně nádherné luxusní logo, které se pro náš klub hodí. Ne, nebude to slepice, která prdí puk ze sebe. Budou to tyto zmije, samozřejmě barvy upravíme do barev klubových. A klubové barvy, ptáte se, jaké budou klubové barvy, protože to je samozřejmě zásadní věc. Klubové barvy budou oranžová, bílá a černá. Alespoň pro první sezónu, ale chtěl bych to takto zachovat. No a pojďme tady naflákat ty barvy, těch možností je tady celá řada. Tohle jsou jenom nedávno použité barvy, jinak je jich tam samozřejmě mnohem víc. Já bych si to představoval asi... nějak zhruba... Počkat, teďka jsem na té krajnici, já potřebuji, ano. Ještě hada. Pojďme se podívat na všechny barvy a tady, ať to je tak jakoby nějak vystínované trošku, tak pojďme... Jo? To myslím sedí, úplně jedno, když to bude jednobarevné, tak to nebude působit moc dobře, ta tmavší zaniká, tohle je možná ideální, to vypadá myslím dobře, takové stínování, jakoby vypadá to tak plastičtěji, 3D více, já myslím, že pěkně, ale ještě musíme dořešit zoubky, ty budou bílé, no a jazyk rudý, já myslím, že může být rudý, jo, to vypadá myslím parádně, no tak hned to vypadá lépe, jakmile jsme tomu upravili ty barvy, co říkáte, já myslím, že logo parádní, vypadá skvěle, na těch dresech už se nemůžu dočkat, takže uvidíme, ještě trošičku váhám, co by se tady dalo ještě případně použít, to není ono, tohle jsou dvě varianty, já nejsem si jistý. Tohle je takové až příliš podobné, nevím, jestli to nezanikne. A tohle je zase možná až příliš světle. Co říkáte? Těžko říct. Já myslím, že to vypadá parádně takto a můžeme to takto nechat. Čili toto je naše hlavní logo, čili důležitá část splněna. No a ještě tady máme možnost vedlejšího loga. A tam máme několik možností, jako druhé logo. Většina klubů NHL používá takové vedlejší loga. Ať už třeba na rameno, nebo na různý merchandise, nebo pro různé situace, nebo na alternativní sadu dresu. A my bychom do toho mohli také jít. A pojďme, mně se líbí tohle, tohle se mi strašně líbí, dáme tam Včko jako Vipers tedy. Jo, to se mi líbí, to vypadá dobře, škoda, že to Včko nejde ještě trošičku zvětšit, přece jenom je možná trošku malé na velikost toho loga, ale jinak to vypadá dobře. To je tady naše druhé logo, taková alternativní nášivka, řekněme. No a třetí logo, tam asi použijeme logo, které použijeme potom i pro naši farmu, protože ano, tady budeme mít i farmářský tým. Tak bych si přál strašně ve FIFA, aby tam byla nějaká juniorská akademie, vyloženě jako tým, nějaké pod 18 let, nebo Bčko, nebo něco, není ta možnost, ale v NHLku tady ta možnost je, máte tady svou vlastní farmu, čili jen co tu mršku najdu, a zatímco my budeme zmije, náš farmářský tým budou prostě hadíci, snakes, nemůžu tady najít, asi dám střih, protože tady se můžete někdy utopit v těch různých v té spoustě log, které tady člověk najde. Tady je, hned v úvodu, přejel jsem ho.
Čili to bude ještě taková alternativa, samozřejmě tomu změníme barvy a změníme tomu barvy stejným způsobem, jaké jsme měli u toho hlavního loga. Modrá mrška bude jaká? Modrá mrška bude černá a ta spodní část musí být světlejší. Tak jak to máme u toho hlavního loga? A to je, myslím, ještě pozor. Tesák, ještě tesák může být. Tady ho máme. Žlutá, jo, to vypadá solidně. Je to jenom stejně takové vedlejší logo, takže to může být takto a stačí. No a to jsou naše tři hlavní loga a tím pádem týmové barvy tedy. Pojďme to nesprasit, pojďme to vybrat ručně, protože tohle je volba, která se myslím měnit nedá, takže ať to máme správně. Tím už vidíte na pozadí, že se nám mění barvy toho stadionu a tak dále. Druhá černá a třetí bílá, nebo druhá bílá, třetí černá, těžko říct. Asi dáme druhou bílou, anebo víte co, dáme druhou černou. A třetí je bílá, už myslím dobře nastavená. Jsou tam i takové šedé, takže opět to radši udělám ručně. No a hned i stadion se nám trošku zbarvil. No a to bychom měli, to je tedy ten základ. No a musíme pokračovat k možná tomu nejdůležitějšímu, to, na co se těším nejvíce, a tvorba dresů. Domácí sada, hostující sada a sada dresů alternativních. Takže vrhneme se tady na to a doufám, že tady nebude ten bug, který se mi stal, že vytvoříte po zdlouhavé práci nějaký dres, se kterým jste úplně spokojení, paráda, super, a pak posunete šipku doprava nebo doleva na jiný dres a když se vrátíte zpátky, tak oni zmiznou. Takže snad se to nestane tentokrát, nechci to přivolávat. Pojďme se podívat na domácí sadu. Samozřejmě nenecháme tyhle barvy. Co se týče těch designů, je jich tady spousta parádních. Tohle vypadá zajímavě. Myslím, že to je ten styl, který jsme dávali v tom testovacím videu. Ty jsou také solidní. Co je tohle? Že bych se zamiloval? To vypadá parádně. Samozřejmě, když se tam ještě upraví ty barvy, tak jsou takové retro pruhy. To také není úplně špatné. To vypadá jak Carolina pár sezon zpátky, nebo nevím, jestli je mají ještě teď. Tohle je také solidní. OK, tak ten je hodně dobrý. A co je tohle? To je tam nějaký přechod, nebo se mi to zdá jenom? A je to takové vyblité. OK. To ta náhledovka byla taková. Nic moc. Tohle nemusí být špatné. A vedle tohle vypadá také solidně. Ne, pojďme zkusit ten první, ten, co se mi líbil jako první. Nastavit ty barvy, ať samozřejmě to lépe jde vidět, protože tady to je černobílé, tak tam nevidíte ty detaily úplně. No a tady je spousta oblastí, ten dres si můžete vypiplat úplně do nejmenších detailů. Takže řekněme, že ten základ by mohl být oranžový. Tady bychom mohli dát nahoru buď černou, nebo bílou, anebo to nechat vyloženě oranžový ten vrch, když odstraníme ten pásek. Tak by to mohlo vypadat dobře, ale pojďme tam dát, dámy a pánové, logo. Pojďme tam dát logo, ať hned vidíme, jak to bude vypadat. Yes. Tak vypadá to nádherně, mě jde krásně vidět i šití toho loga. Na rameni budeme mít jednu nášivku a na druhém rameni budeme mít nášivku druhou. Klidně to tam fouknem. Paráda. Tak, to bychom měli, tak základ máme a teď to doladit do podrobností. Co když se zbavíme tohoto pruhu, ten mi tam trošku překážel. Ten horní bílý nevypadá špatně a když se ho zbavíme taky, v jednoduchosti je někdy krása a to vypadá solidně. Tady bych to změnil, tady bych foukl černou. Co máme tohle? To je takový proužek. Tam bychom mohli dát bílý, ne, oranžový asi ne, spíš bílý, která je bílá. Tohle vypadá na bílou. No, jo, to vypadá lépe. Začíná se to rýsovat. Nevím, tady tohle je takové šedé nějaké, to budu muset upravit na černou. Ať tam nemáme nějakou šedou, která tam být nemá, protože nevím, jestli to je jenom nějaký optický klám na mém monitoru, ale vypadá to, že některé ty barvy tam jsou šedé místo černých.
No a začíná se to rýsovat, Já myslím, že to začíná vypadat dobře. Pak co máme ještě tady? Ještě trošku ten límeček by se dal změnit. Ať to je podobné jako, jako ten spodek toho dresu, ať to s tím jakoby ladí. Tak... Tam bychom měli mít bílou a černou. Jak to vymyslet? Ať to vypadá dobře. Tam to, tu bílou to bude chtít, tam to chybí, prostě ta bílá někde. Takže černá, bílá, černá možná jo. Černá, bílá, černá. Takže tady dáme bílou. A černá, bílá, černá. Yes. Tak to, to vypadá dobře. A tohle je ještě takový nějaký poddresík. Další pruh a ten by mohl zůstat černý. Tam už by oranžová byla asi navíc, ne? Tam už by oranžová byla navíc. To už je přeplácané, dáme tam zpět černou. Wow, teď to vypadá dobře. Paráda, tak to bychom měli, aspoň prozatím. Ale je potřeba ještě poupravit, jak to vypadá. To se nastavuje asi tady možná. Font toho čísla. To je solidní. Co tenhle? Wow, tak ten je dobrý. Ještě tady něco, co by mě vyloženě zaujalo. Ne. Ten vypadá skvěle. Tak, akorát budem si muset pohrát s barvama zase. Čili, určitě vnitřek chceme černý. Si myslím teda, tak to bych to zvolil. Tam ta modrá mě tam trošku pije krev. A buď tam dát oranžovou, anebo vyloženě bílou jenom, ať to je takové jako výrazné, protože myslím si, že když tam dám oranžovou, že to bude takové, to zase bude takové přeplácané už. Takhle to vypadá dobře a na rukou, to je samostatně, to musíme ještě změnit. No to je dobře, to se s tím měnilo i to kapitánské cečko, které vypadá luxusně, takové výrazné, pěkné. Tady je ale ještě to číslo na rukou, takže zase černá. Paráda. A bílá můžeme nechat, takže to bychom měli ještě něco, co tady vyloženě nevidím, to jsou všechno... Cože? Něco se tu na helmě, nebo... Něco tu svítí, ale nevím co, něco tu mám upravit, ale nevím co, nevidím to nikde. Ukazuje mi, jo tady na hlavě ta číslovka, no tak to až uvidíme podle helmy, takže tohle zatím necháme. A... To asi musíme udělat potom dále. Tak zatím ten nástřel vypadá dobře. Zatím ten nástřel vypadá parádně, úplně sedí. Jakoby ten spodek, jak kdyby toho loga do takového večka a pěkně to přechází v ten dres taky do takového večka. Kalhoty bych asi možná nechal černé, dáme tam jedno logo na jednu z nohavic, jo, dobrý, to vypadá dobře. A barva, dá se změnit i nějak styl těch? Dá se změnit? Já bych spíš nechal ten přechod těch kalhot jednoduchý, prostě aby to bylo černé a štulpny spíš udělal nějak pěkné. Nechám ty kalhoty zatím normálně černé a pojďme se spíše podívat na štulpny. Ale než na to k helmě se dostaneme. Spousta práce, ale naprosto luxusní práce a důležité práce, protože tohle dres, na který se budete dívat často, tak je potřeba si s tím pohrát. Pruhy, je tady něco takového večkového nebo něco... Yes. OK. Základ. Základ oranžový. A bílá černá už tam nastavená je. A když to oddálím, pokud to půjde oddálit, musím se... Yes. Tak to vypadá dobře. Tak to vypadá luxusně. Takže ten střed ty kalhoty nechat takhle, bez nějakého designu propracovaného a nechat akorát ty štulpny takhle. To vypadá skvěle. No a teď zásadní otázka, co s helmou? Tohle by měla být domácí sada, já bych chtěla, aby byla jakoby světlá, takže aby dominantní byla oranžová. A možná by bylo takové unikátní, zajímavé mít i helmu k tomu dresu, čili oranžovou. A potom třeba něco černého nebo bílého bychom dali pro tu sadu druhou nebo alternativní. Takže pojďme tam helmu zkusit fláknout oranžovou. To není vůbec špatné, ještě tady můžeme změnit co?
Napis, tak asi černý, ať je to výrazné. Jasně, tu gumu, pružinku také. Potisk, potisk. Můžeme tam naflákat nějaké věci. Paráda. I tady bych dal to hlavní logo na helmu. Číslo helmy. Číslo na přední straně. Klidně tam může být. Barva rukavic. To bych nechal černé. To bych nechal černé, i když... možná ten proužek? Ten proužek dáme bílý. Proužek dáme bílý. Yes, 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 yes. Teď to vypadá, myslím, dobře. Jinak ty rukavice můžou zůstat černé, i když jsou takové došedá možná. Spíš ne. To zkusím schválně změnit na černou, když tak to střihnu nebo zrychlím, ať na to nemusíte čumět. Zase to tam naflákalo ty vole shadow, takže fakt musím to změnit na černou. Tak to bychom měli, to bychom měli. Já myslím, že máme hotovo. První sada dresu je hotová, tu další sadu asi urychlím. Ať vás nezdržuju, tady ten takový základní design jsem chtěl udělat společně s vámi a zbytek už zrychlím. Co říkáte, jste spokojeni, líbí si vám ty dresy? Za mě paráda. Vypadá to nádherně. Krása. A ještě se můžeme mrknout na brankářské vybavení. OK, tady to můžeme nastavit. Barva lapačky, dá se použít týmové barvy? Dá se to udělat takhle zkráceně, zrychleně, jak to jakoby udělá hra za mě. To myslím bude stačit. Dá se s tím samozřejmě pohrát extrémním způsobem, ale takhle to bude myslím parádně stačit. Ať to příliš nezdržujeme, týmové barvy i pro betony, yes, vypadají dobře, vypadají dobře. Brankářská hůl, tam asi toho není moc co změnit, ale... Yes, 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 no, tak i golman. Vypadá hned luxusněji, když to ladí. Super, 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 super. Tím pádem máme vše, štulkny, kalhoty, na nic jsem nezapomněl. Dres domácích je tady hotov. Pojďme dále. Tak dámy a pánové, já myslím, že jsme rady s hostující sadou, převážně černá, doplněna oranžovou a bílou samozřejmě. Je mi jasné, že to bude kontroverzní, protože spousta lidí si zakládá na prostě čistě černých kalhotách a rukavicích a prostě přesto vlak nejede. Ale abych ten design měl stejný na domácí hostující sadu, tak to dodržím tedy, ty barevné kombinace. Akorát to bude tady flipnuté a myslím si, že když si na to zvyknete, ti, kteří jste... takový jakoby máte rádi takovou klasiku, tak věřím, že když si na to zvyknete, že se vám to také začne líbit. No a možná, že se vám to líbí už i tak, já jsem spokojen, mně se líbí. Je to samozřejmě trošku křiklavější s tou oranžovou na těch kalhotách, ale já myslím, že to vypadá parádně. Já myslím, že to vypadá parádně, mně se líbí, že tam je prostě takový ten přechod, že vršek černý celý, potom spodek pod kalhotama zase převážně černý a ten prostředek je oranžový a na té domácí sadě je to opačně, takže to bychom měli a teď doufám, že se to uložilo. Protože minule se mi stalo, že se mi to smazalo. Domácí sada zůstala uložena. Teď se přepnu zpět a bude to smazané. Uf, uložilo se to. Yes, yes. A teď jdeme na alternativní sadu, ta bude úplně jiná. Na dámy a pánové, to bychom měli. Třetí sada dresu je zde, díváte se na alternativní sadu, taková, řekněme trošku retro nebo obyčejnější, klasičtější byste možná mohli říct. S tím naším alternativním logem na hrudi tedy a nějakými doplňky, já myslím, že to vypadá solidně, čili trojice dresu pro nadcházející sezónu je zde a v těchto se budou prohánět po kluzištích Quebec Vipers, tedy zmije a uf. Domácí sada, hostující sada a sada alternativní. Co na to říkáte? Líbí se vám, nelíbí se vám, která se vám líbí nejvíce? Tady je máme. No a samozřejmě musíme přejít také na tvorbu stadionu. Musíme přejít na tvorbu stadionu. Chtěl bych něco takového klasičtějšího, takovou než nějakou úplně super ultra moderní halu, tak bych chtěl spíše takový zimák, nějaký klasický stadion, což samozřejmě tady asi nenajdu. Ale tohle vypadá solidně, to vypadá solidně. Nemá to 87 pater a vypadá to dobře. Nemám rád takové ty
které jdou hodně do dálky místo do výšky a jakoby špatně se na to dívá za prvé a nevypadá to pěkně ani takto z tohoto pohledu. OK, to nevypadá špatně, když tam ten střed je tam zase takový divoký. To vypadá, kdyby tam, nevím, co se tam dělo. Tohle vypadá dobře, tohle vypadá dobře. To jsou dvě, které vypadají velice solidně. Ale váhám, ještě jsem se nedíval na tuhle stranu moc. Že tady už jsou, se mi zdá, takové, že by? No. OK. Jo, to vypadá možná tak nejklasičtěji, by se dalo říct ještě relativně. A to se mi líbí, dámy a pánové, to se mi líbí. Čili volím tento stadion. No a máme tady samozřejmě barvu zdí. Takže tady s tím bude potřeba si pohrát zase. Dáme to do týmových barev všechno, sladit. Tunel. Vše můžete upravit, nastavit. Samozřejmě ta zelená zmizí, ta zelená vám jenom zvýrazňuje, jakou barvu třeba zrovna měníte. Takže pojďme takto. Tak, to je hnedka lepší, ale samozřejmě světelná tabule, ta, která je vybraná, vypadá dobře. Pak jsou tady takovéto. Co je tohle? Něco, co nebude příliš obrovské. To vypadá jako zajímavá kombinace. To je taková obyč, ta kostka, taková klasičtější. To nevypadá špatně vůbec, ale mně se líbí tahle. To je taková hranato kulatá. Já myslím, že to vypadá solidně. Ještě možná taková brutální, tyhle, to je větší než celý stadion. Ale nakonec tady zvolím tuhle. Vypadá, myslím, dobře. Barva sítě tak asi necháme. OK. Přes tohle jde lépe vidět. Pojďme zvolit tuhle. Já myslím, to má nějaký vliv na něco. Sedačky zkusíme tedy. Vzor tady můžeme měnit. OK. Já bych to nechal možná i takové nějaké jednobarevné nebo co? Asi takhle ne, to vypadá dobře. Barva sedačky, číslo 1, pojďme to dát do klubových barev, uvidíme, co nám to způsobí. A to je to horní patro. Ne, to jsou spodní nějaké. U každého stadionu se to dělá trošku jinak, se to mění. Tady, když se podíváme. Tohle je černé, to je dobrý. A jinak to je oranžové, jo? Já myslím, že to souhlasí, to bychom měli. No, hnedka už to máme pěkněji sladěno. Do týmových barev. To máme sedačky, to máme zábradlí nějaké a schody. Tak ať to také sedí. A tohle by mělo být černé, ta oranžová, to je moc přepálené tou oranžovou. Pojďme tam dát černé to zábradlí. Hned je to lepší, si myslím. Mantinely a plexisklo, wow, barva rámování mantinelu. Oranžová by měla být asi ta základní a také bude, OK. Materiál zábran, plexisklo, kov nebo led. Dáme asi plexi, ne, dáme standard, nebudeme tam vymýšlet žádné šílenosti. Středové logo, středová čára, no, co s tím? To je takové mrňavé moc, to alternativní, já bych tam dal to hlavní, ale jak to rozložit, ať to vypadá pěkně. Já myslím, že takhle to vypadá solidně, protože to tam neruší tu čáru, která je jinak trošku na prd. Takhle to vypadá dobře, tady tohle je divné. To je pěkné i s takovým kruhem, to je takové hodně unikátní. Tohle se mi nelíbí, že ta čára to prasí, takže pojďme to zvolit zatím takhle. Budou tam menší ta loga, ale budou. Ta středová čára, asi by se dalo s ní něco udělat. Dáme tam nějakou klasiku? A nebo zkusíme St. Louis Blues? Tak to tam nechci, fakt. Na to zapomeňte. Aha, tady jsou od ostatních týmů. Já bych tam dal něco klasického, a ještě tohle možná takové použitelné. A to není vůbec špatné, Je to klasika, ale má zase svůj styl, takže to nebude úplně jenom úplně nud, jo. Takže tolik středová čára. I takové detaily se tady dají nastavit. Prezentace stadionu. Máme tady úvodní prezentaci.
Rekvizity, efekty zábran. OK, máme tady nějakého zmijáka. Máme tady nějakého zmijáka, něco, co by připomínalo hada nebo zmy. Očekávám, že asi ne. Nějaká slepice, nějaké prase. Myslíte si, že tohle? To vypadá jako had. To vypadá jako něco mezi kačerem, ještěrem a hadem. No nejsem si upřímně jistý, co to je vlastně za tvora. Ale vypadá to jako had, takový poličtěný had trošku. Ale tohle asi nebudeme hrotit. To vypadá solidně hvězda, ne? I když... To má Dallas, myslím, ne? Takhle. Tohle stačí, tohle je pěkné, tohle stačí. Takhle světelné panely určitě budou tam nějaké efekty. Efekty tady nemáme, protože nemáme LEDky nainstalované, takže to nepotřebujeme. Golová prezentace, Tak tady to asi trošku zrychlím nebo střihnu, protože tady to je opravdu na hodiny a hodiny. Dají se tady nastavit různé barvy reflektorů a typy reflektorů, kde budou svítit na golmana, přes golmana, jak budou pulzovat, jak budou blikat. Velké pulzování, tyhle to je na nějaký záchvat, blikání. Malé statické světlo, jo, to je dobrý. Barva ovšem, pojďme použít oranžovou. Proč ne? S tím se dá když tak vždycky vyhrát. Efekty hráče v poli. Velké statické světlo, jasně, ať to na něj svítí, ať to na něj bliká, klidně bílé. Zábrany tam žádné nemáme, efekty, speciální efekty. Jo, tady tohle si, něco si tam dáme. Nějaký kouř nebo nějaký plamen. Tohle vypadá solidně. A barva může zůstat stejná, jak bychom očekávali. Gólová světla, lišta, kvádr, vertikální LED. Já tam teda vůbec žádné světla nevidím, že by se něco měnilo. Klasické dáme. Jo, to je jako, jestli gól uznán, neuznán, dáme tam klasické, normální. To bychom měli. Prezentace přesilových her, reakce fanoušku. Jásej. Prezentace výhry, závěrečná... to jsou ty oslavy. Po výhře. Úder kladivem. Tunelová oslava. Řetězová reakce. Pouling. Úder do hrazení. Povozíme se po nich. Prázdnota, to nevím, co má znamenat. Bowling by mohl být sranda. Tunelová oslava. Pojďme zkusit... Úder do hrazení. Pojďme zkusit ten bowlinga. Uvidíme, já věřím, že to bude sranda. Když tak se to rád doufejme změnit. Hlavně musíme vyhrát, abychom toho byli svědky. Barva brankové konstrukce jednoznačně musí zůstat červená základní. To si nedovedu prostě ani jinak představit. No a poslední část. Zvuky, dámy a pánové. Golové sirény. Tady máme řadu možností. Některé jsem vybral a tady nechám rozhodnout vás. Budete se moci vyjádřit v komentářích, možná, že tam bude i nějaká anketa. Golovou sirénu, tam asi... Tam se dá zvolit, buď z nějakých týmových, nebo takové různé. Tohle ještě nemyslím, já jsem měl na mysli, že budete moci hlasovat a rozhodnout o gol songu, který bude za chvíli. Tenhle je solidní, co se týče sirény, no ale ty gólové skladby, tam jsem pár vybral a nechám vás rozhodnout, co se vám bude líbit nejvíce. Je jich tam hromada, já jsem vybral jenom pár, které mě zaujaly nejvíce. Volil jsem především buď takové nějaké rockové, anebo elektro, takže začneme třeba těmi elektro a velice solidní mi připadala, pokud ji najdu, nemůžu najít, Cool Power. Tohle je tedy goal song, song po gólu. Nebo potom myslím Malta ještě, pokud to tady najdu. Takový Eurodance, trance. Ale to je opravdu asi na vás až moc retro.
No, se to rozjíždí. Tak, to jsou ty elektronické. A teď přejdeme k něčemu možná trošku lepšímu. Bombshell. To je solidní. Taková ukázka, jenom potom tohle znělo také solidně. Ale dáme hnedka tu další. Tady, Joker. Nahoře, když tak vidíte jména, takže podle toho to poznáte, podle toho to se můžete vyjádřit v komentech. A nebo? Ta je parádní. To by byl hard rock, pak tady máme ještě jednu v popoví, která snad ji najdu, to je taková pohodová. Každého něco. Potom přijdeme ještě na punk rock a Give It Everything. Také hodně solidní. A další tady máme Here We Go, což na tuhle melodii má relativně dost týmů v Evropě, nebo ne dost, ale najdou se týmy, myslím, že v hokeji, ve fotbalu, jako by chorály. Určitě znáte a stejně je na tom potom tahle. Tak, to bychom měli. A poslední ještě v rockových tady byly překvapivě dost bídné, opravdu dost bídné, ačkoliv jsem se na tuhle kategorii těšil možná nejvíce. A možná, že jediná, která tak zaujala, byla možná tahle. No, to bychom měli. A my z těchto songů můžeme vybírat pro gólovou, pro vítěznou a přesilovkovou. Takže rozhodně to můžeme upravit, kdykoliv bude potřeba. Takže já tam zatím něco nastavím z nich a vy se vyjádřete, kterou byste chtěli na co, která vám na co sedí nejvíce. To je možná vítězná spíš než gólová. Golová by mohla být spíše nějaká z těch elektro, takže ten... Jo, tuhle dáme jako golovou. Jako vítěznou dáme zatím hard rock, třeba Something to Live For. A přesilovkovou... Dáme třeba tuhle, to je myslím jedno, když tak se to dá kdykoliv změnit, takže Still Waiting. Když to,
To tak člověka nenapumpuje. Víte co? Ne, pozor, pozor, pozor. Punk rock a here we go. To nás nahecuje na přesilovku snad. Tak to bychom měli hudbu a to je vše, dámy a pánové, to je vše. Tady je pohled na naši arénu, na náš stadion, kde budeme trávit dost času a kde zažijeme, doufejme, co nejvíce vítězných večerů, momentů, okamžiků, slávy. Paráda, paráda, paráda. No a úplně poslední záležitost, kterou je potřeba vyřídit, tak je maskot. Tady se obávám, že budeme mít trošičku problém. Jak ho pojmenovat? Snakey. Snakey možná, když jak to napsat. Snakey? Ale s tvrdým nebo s měkkým? Snakey? Řekněme, že to bude Snakey. Ať už to je dobře nebo špatně. Bude mít samozřejmě 22, jak jinak. Na zádech. Hadík. Ale pokud nějakého hada vůbec najdeme. Tak, pojďme se podívat na hlavy. A to vypadá jako had. Vždyť to vypadá jak ten z toho, počkej. Jak jsem měl jako dítě ilustrovanou knížku knihy džungli a přímo takhle vypadal ten hlavní zatracený had. Takže taková karikatura, prostě nevypadá to jako realistický had, ale řekněme, že je to had. Barva hlavy do týmových barev samozřejmě, kámo, se musíš odít a ježiš, to je nějaké špatně nastavené, to budeme muset ještě poupravit, to se mi vůbec nelíbí totiž, něco tam je prostě špatně, něco tam nehraje, je to celé oranžové, což by nemělo, no tohle už vypadá líp a ještě něco možná, zuby, oranžové zuby, no to je to, co tady nehrálo, no hned je to lepší, potvorák jeden, a tělo, předpokládám, že šupiny tady asi nebudou, takže bude muset volit, no s dresem něco takového. Ježíš, to má... Proč je všechno chlupaté? Budeme mít chlupatého hada, no asi. Co se dá dělat? A nebo hada s ocasem? A počkat, tohle bylo takové jakože použitelné. Jo, to je dobré, tam nejsou vidět chlupy a nic podobného, takže tělo, klubové barvy, jasně. To bychom měli, tolik tedy náš maskot, Snakey, hadík, tak i maskota musíme mít a to by mělo být úplně vše, pojďme to uložit, Quebec Vipers, dámy a pánové, je to tady, samozřejmě nesmí chybět jméno, nevím, jestli tady po mně chcou celé jméno a příjmení, nebo jenom příjmení, nebo co po mně chcou, mohli by to tam trošku specifikovat, ale budiš, dáme celé jméno a uvidíme. No a pojďme zvolit samozřejmě náš tým. Tady je máme, Quebec Vipers. Vše připraveno. Tady vidíme nějaké naše finanční zázemí. Osobnost majitele klubu. Utrácení, důležitost úspěchu, trpělivost. OK, masná má trpělivost, to je dobré. Jinak hodnocení zázemí je bídnes. Jednohvězdičkové, jenom ty stánky, teda ty bursty máme na dvě hvězdičky. A kapacita celkem sedí k tomu reálnému stadionu. Videotron Center, takže to bychom měli, staří stadionu jeden rok a naše farma Barnaby Aces to určitě ne, to budeme muset změnit. Upravíme tým AHL, dámy a pánové, naší farmou bude tým nebo z nedalekého města a bude to tým Halifax Snakes, ať teda zachováme tu zvířecí rodinu, ale nebudou to Vipers, budou to Halifax Snakes, hadi z Halifaxu. Havířov to teda nebude, ale Ježíš, tady není Halif, už jsem se lekl, úplně nahoře jsou. To bychom měli, tak tady máme loga a týmové barvy, rozhodl jsem se, že nepoužiju jakoby stejné barvy, jako má ten hlavní tým, že ta farma bude mít prostě své barvy, čili červená, žlutá a černá. Tak tady první dres, ačkoliv ta helma se zase nějak změnila, je to pěkně zabagované. Tak, tady je hostující sada, no a tady je alternativní sada, čili tolik tedy naše farma. Zdá se, že budeme přiřazeni do centrální divize s Chicagem, Coloradem, Dallasem, Minnesotou, Nashvillem, St. Louis a Winnipegem. OK, můžete si to ještě rozházet, ale já to nechám tak, jak to bylo nastaveno. Spousta nastavení, režim majitele zapnout, čili budu rozhodovat o všem. Trady počítače určitě necháme,
automatický vlastník nechceme, chce si to rozhodovat já, psychika hráče, chcete, aby morálka ovlivňovala vašich hráčů, vaše hráče, jasně, a týmovou souhru. Platový strop zapneme, ať je to reálné. Skryté vlastnosti, zapnutím tohoto nastavení dojde ke skrytí vlastnosti hráčů NHL a skautováním hokejisty odhalíte. Tak to je blbost, ne? Protože samozřejmě ty hráče z NHL každý zná, jako skautovat je moc nemusí, stejně tak AHL. Skautovat můžete hráče z Evropy někde a podobně. Tam to dává smysl, ale ty NHL a AHL vlastnosti by podle mě měly být odkryté, si myslím. Propuštění GM, jasně, můžeme být propuštěni. Úprava řad trenérem, ne. Soupisku si chci nastavovat sám. Automaticky všechno vypnuto, ať to dělám já sám ručně a uvidíme, snad to zvládneme. Snad jsem tady na nic nezapomněl, vše základní nastaveno a pojďme to tam odbouchnout. Tady máme přehled, tedy Quebec Vipers a Halifax Snakes, náš farmářský tým. Nastavení a volby, tady bude potřeba ještě juknout. Zvolíme styl hry skoro úplnou simulaci. Dá se to změnit a já musím si na to zvyknout. Myslím si, že čím blíže budeme simulaci reálné, tak tím lépe. Je to tady, vše je připraveno. Ponecháme platový strop a můžeme potvrdit finální volbu. Zakládá se nová liga. No a je to tady, dámy a pánové. Jsme v hlavní nabídce kariéry, kde se nám postupem času bude zobrazovat více a více možností. Nicméně teďka jsme ještě před sezónním obdobím a čeká nás rozšiřovací draft, který se tady odehraje v druhém díle tohoto let's playe. Čeká nás tady rozšiřovací draft podle autentických reálných pravidel, tak jak se to stalo třeba z Vegas Knights a podobně, kdy my budeme moci u každého týmu si vybrat jednoho hráče nebo golmana a postupně projít tým po týmu a vzít některého hráče jim. Samozřejmě nejsou k dispozici úplně všichni, jsou to hráči, kteří nejsou tím týmem chráněni z různých důvodů. Čili samozřejmě většinou ty největší hvězdy jsou chráněné a nemůžete si z nich volit. Ale samozřejmě se tam z různých důvodů mohou najít i třeba lepší hráči. Musíme to nějak poskládat tak, abychom se vlezli pod platový strop, abychom vybalancovaný kádr, pokud možno, abychom měli nějaké finanční rezervy a tak dále a tak dále. Takže bude to zajímavé určitě, kdo tam bude k dispozici, koho bychom mohli fouknout a takto se sestavíme tým. No a samozřejmě potom budeme moci volit i z volných hráčů potom posléze. Čeká nás také klasický draft nováčků, juniorů, takže máme před sebou spoustu práce, než tento tým vybudujeme podle představ a než se třeba dostaneme ke Stanley Cupu, ale věřím, že to bude opravdu parádní cesta. Je tady spousta věcí, které si tady můžete oproti třeba v kariéře ve FIFA nastavovat a upravovat, můžete budovat ten stadion, vylepšovat merchandising a stánky, opravovat zázemí, udržovat kvalitu hajzlíku, nastavovat cenu vstupenek a tak dále, čili těch možností je tady celá hromada, skautovat hráče a tak dále a tak dále a tak dále, ale to vše až příště. Nyní ten základ máme hotov, máme vytvořen tým, jsme připraveni se na to vrhnout, no a v dalším díle uvidíme, co rozšiřovací draft. Já vám děkuji za pozornost, pokud jste to vydrželi sledovat až dosud, díky moc, díky také za každý komentář, pokud se vám video líbilo, foukněte tam like, no a já věřím, že se nám podaří toho úvodního dílu dostat aspoň na těch 1500 lajků, byla by to naprostá paráda a budu vám moc a moc vděčný, kdybychom překonali rekord 2000, tak to se mnou asi sekne, ale uvidíme, jak se vám to bude dařit. Každopádně loučím se, v nejbližších dnech očekávejte další díl, vrhneme se na to, pište mi do komentářů vaše nějaké třeba tipy na hráče nebo rady, vy z vás, kteří hrajete ten franchise mod, už třeba DL, tak na co si dávat pozor, co nepřehlédnout, co třeba nastavit a tak dále, určitě mi pište, rád jakoukoliv radu použiju, protože pokud jste nesledovali má předchozí videa z NHL, tak už je to několik let, co jsem NHL hrál naposledy. Takže upřímně je to pro mě skoro všechno nové a moc se tady v tom nevyznám všem, co se týče těch různých funkcí hry a tak dále. Takže věřím, že se společně tím prokoušeme a zvládneme to. Teď se loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase příště u dalšího dílu na viděnou, naslyšenou.